Takže já vás zdravím u mýho prvního videa. Konečně mě taky vidíte nějak jinak než na webkameře za streamem, vidíte mě hezky takhle. Ale nezapomeňte dojít na Twitch, jo? Je vám to jasný? Hezky na stream, jo? Ale tohle video není o mně, ale jak jste si mohli přečíst, je to o mojí nový klávesnici. Ano, tohle video je unboxing na mojí novou klávesnici. A vy se ptáte určitě, proč jsi koupil novou klávesnici? Co bude s tou starou klávesnicí? To vám teďka všechno hned povím. Novou klávesnici jsem si koupil kvůli tomu, že je menší, nemá tam numlock. Je pohodlnější, ty tlačítka jsou o dost víc pohodlný než na té starý. A hlavně a především musel samozřejmě mechanický zvuk. Ano, slyšíte správně, mechanický zvuk. Nelíbilo se mi hlasitý klikání, ale potřeboval jsem nějaký víc potichu, nějaký víc satisfying pro moje uši a tak. Co bude se starou klávesnicí? Nejspíš ji dám do giveaway, která se bude konat na mém streamu, ještě dám vědět na Instagramu, takže mě tam nezapomeňte sledovat, ale dám tam vědět ještě bližší info, kdy to bude, co bude potřeba udělat pro to, abyste se mohli zapojit a tak. A tohle je konec na úvod a jdeme si ji rozbalit. Čau! Tak. Tady máme naši novou klávesnici, je to Dark Project Bushido. Akorát jediný problém, a to je, že jsem ji vzal v ukrajinštině, neboli v azbuce, takže tady vždycky je nějaký písmenko a vedle toho je azbuka. Vzal jsem to kvůli tomu, protože bych jinak na tu klávesnici musel čekat 2 měsíce a to se mi nechtělo, takže jsem si tady rovnou koupil i náhradní, jenom ty bílý, ten zbytek nebudu používat. Ale jsou normálně, mám pocit, že anglický. No, ale ty si pak změním už mimo video. Ale jdem to tady rozbalit. Nice. Ty krávo, tak to je něco. Jako balení už teďka hodnotím ty vole 11 z 10. Za mě moc krásný balení. Tak, teďka to vezmeme tady. Tři hodiny později. Nádher. Cíkoky. Tak, tady máme naší klávesnici. Krávo, tady těžká. Tak. Tady máme ještě nějaký věci, nějaký detaily. Teďka odložím. Tak. Tady máme naší krásnou klávesnici, kterou vám hned ukážu. Tak vyndám ji tady z kondou. Takže jak si můžete všimnout, tak tady mám azbuku, nevadí. Ale teďka vám ukážu ten zvuk. Úplně dokonalý zvuk. Je teda malá. Tady mám moji s předtím. Když vám ji takhle dám na porovnání, tak tady není, že jo, ten numpad, jinak je to úplně stejný. Je to Razer klávesnice, byl jsem s ní moc spokojený a přemýšlím, že ji dám do giveaway. Že bychom udělali giveaway. Já si nechám tohleto do píči, to je skvělé. Je to Dark Project Alu 87B, kdybyste se na to někdo koupil, teda chtěl někdo kouknout. Je to v tom Bushido stylu, má to několik colorway a tohle ten Bushido, ale ten se mi mega líbil. Mega hezký. Tak a já ji zapojím a hned jsem zpátky, takže zatím. Tak, klávesnici máme zapojenou, nemám vyměněný ještě tu azbuku. To uděláme až po streamu, protože, jak se můžete podívat,
Tak tady akorát začíná stream. Ale ještě vám dopřeju tady zvouček této úžasné klávesnice. Jsme u konce tohohle unboxingu, doufám, že se vám unboxing líbil, vím, bylo to takový kratší video, ale pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like, odběr a jestli se vám líbila moje stará klávesnice, tak jak jsem říkal, tak o ní bude giveaway na streamu, takže nezapomeňte sledovat můj Instagram nebo TikTok, ať zůstanete aktualizovaný a můžete se klidně zapojit, takže se mějte krásně, čau.